V průběhu roku 1989 a ještě i během roku následujícího, již jako prezident, sliboval Václav Havel vyšší sociální jistoty než za socialismu a také to, že již nikdy nebudeme členem žádného vojenského bloku. Uvěřil přitom stejným slibům Západu jako Gorbačov? Očekával větší finanční pomoc Západu? Němci měli pro toto připravený velmi solidní plán pro odlužení těchto východních států a de facto chtěli zabránit rozprodeji tedy majetku, který byl v té době samozřejmě hluboce podhodnocen. Tak jste slyšeli, jo? Odlužení východoevropských zemí, Pokud si dobře pamatuju, tak Československo socialistické nebylo vůbec zadluženo. Do dluhů se započítali pak jenom naopak ty pohledávky nedobytné z těch rozvojových zemí, kam se nacpalo spoustu peněz, takže to bylo samozřejmě zahrnuto do ztrát. Že? Ale když si to porovnáme s dneškem, jo, tak tato informace tady toho pána je úsměvná. Západ chtěl odlužit nás pomocí takzvaného nového Marshallova plánu. Ten původní Marshallův plán, jak jsme si ukázali, pomohl zejména Americe, nikoli v Evropě. Jo? Takže to je jenom takový dodatek krátký k tomu, co tady bylo vlastně v těch 4 nebo 5 videích.